snažíme žít zdravě a ekologicky. A napadlo vás, že ke zdravému životnímu stylu patří i bydlení? Například představte si, jak velikou plochu vaší domácnosti zabírá podlaha. Jestliže si vyberete nekvalitní podlahovou krytinu z umělého materiálu, ze kterého počase leco zlíná, tak to potom dýcháte. No, pokud se tomu chcete vyhnout, pojďte se mnou podívat na čistě přírodní podlahovou krytinu, která se hodí úplně kamkoliv. Jak je to s těmi přírodními ekologickými podlahami? Tak naše marmolum je vyráběné z přírodních surovin, které vzešly přímo čistě z přírody. A jejím složením je lněný olej, vápenec, pryskyřice, dřevitá moučka a pigmenty. Takže ho můžu sníst? Úplně ne, ale jíst byste z něj mohla. A kam se teda všude hodí? Tak hodí se je takřka všude. My říkáme, že od bytové výstavby až po velké komerční akce typu nemocnice, školy, kancelářské budovy. A takovou velkou zárukou kvality toho materiálu je i to, že je to vyráběné v rámci Evropské unie. Závody jsou v Nizozemí. Vy jste zmínila kancelářské prostory a nemocnice, což jsou opravdu zatížené místnosti. Snese to opravdu tolik, že to nemusím po ruce vyměnit? Určitě. Marmolum bylo právě vyvinuto pro komerční zátěž a takovou nejznámější naší referencí je obecní dům, kdy marmolum nebo linoleum jako takové vydrželo 100 let a to je, myslím, že důkaz sám o sobě. Když se použije do všech prostor, tak je asi potřeba i různé formáty, jaké mohou mít? Tak tady si můžete vybírat z mnoha formátů. Máme jak široké pásy, dvoumetrové šířky, tak i lamely a i čtverce. Takže fantazie se meze nekladou a vy vlastně můžete kombinovat mezi sebou jak pásy, tak čtverce, tak lamely. A je to snadné na pokládku? Můžu si je položit sama ty dílce nebo nějaký dílčat? Tak dílce, pokud jste velmi zručná, tak určitě ano, ale u pásů bych vás doporučila na odborné certifikované podlaháře, kteří, jak se říká, mají to v rukách a ví, kam říznou. Marmoleum má neskutečné výhody. Jaký to všechny jsou? Tak těch výhod je opravdu veliká škála, ale co bych vypíchla, tak je to, že je to antibakteriální materiál díky lněnému oleji, který už naši předkové věděli, že má antiseptické účinky, tak vlastně v tom materiálu našem taky tak působí. To znamená, že odpuzuje bakterie. To znamená, že pro alergiky, pro alergiky, když mám doma zvířátka. Přesně tak, je to úplně úžasné, když máte doma zvířátka, máte takový ten větší pocit jistoty, že je tam čisto víc než čisto. Výhody tohoto materiálu je, že se snadno opravuje. To je pravda. Materiál, když nechtěně poškodíte, tak se může jednoduše zrenovovat, jednoduše a levně, buď přebroušením, anebo existují různé fígle, kdy ten materiál nastrouháte, spojíte s disperzním lepidlem, díru zamaskujete a přeleštíte a vlastně materiál vypadá jako. Já marmoleum vlastně znám z minulých reportáží a my jsme si ho dokonce s Lenkou vybrali do naší redakce, kterou teďka rekonstruujeme a hlavně proto, že ono se mimo jiné taky snadno uklízí. A to je další bonus pro uživatele a investory. A marmoleum už je z výroby ošetřené takovými dvěmi membránami, které zaprvé usnadňují uklízení, ale i odpuzují nečistoty. Takže vřele doporučuju těm, kdo se na tom nechtí sedřít. Také existuje v různých barvách a variantách. Určitě máme několik kolekcí, které se mezi sebou liší dynamikou vzorování. Máme od hodně dynamických až po úplně jemné tóny až do unibarev, což se hodně líbí architektům, designérům, protože se velmi krásně kombinují do interiéru. Marmoleum patří dlouhodobě k mým favoritům. Vy si můžete svoji variantu a barvu vybrat v plánovací podlah na stránkách podbo.cz, kde si můžete zobrazit různé vizualizace interiéru. Můžete si vybraný materiál půjčit domů, aby zkoušet si, jak u vás vypadá, anebo si nechte poradit v autorizovaných showroomech.